Ale počkej, tak já si dám pivo, hele. Oh-oh. To nevypadá moc dobře do hajzlu. Čusy, já jsem další videjka, dneska tady mám další videjko společně s Vitou, nazdar Vito. Čau. Dneska si dáme další lucky bloky, ty krás, ty jsi mi dal s tím úplně totální úplně damage, úplně půl hápek v hajzlu skoro. Co nechci. No, to si říkám, no, teď máme nějaká paprička. Máme tady takovýhle superový židle a dneska si tady dáme další lucky bloky, který se jmenujou opilecké lucky bloky, protože nějak jsem nevěděl, jak to mám prostě nazvat, protože čušte na to, oni jsou takovýhle, vypadají úplně totálně divně, jo, a nemají proto nějaký extra zvláštní název, ale co vím, že by se měli z toho spavnovat, jak pivo, víno, všechno možný, dokonce i nějaká fajfka, po který máte úplně totální halušky, takže to bude pěkně zajímavý, máme se rozhodně na co těšit. Vy to kam si zmizel? Zase až dámhle, ty lítáš. Já tady lítám. A je, to dopadne tak špatně. To je super. Chceš partikly? Cože? Chceš partikly po celou dobu? Chci. No máš si nějaký aktivuj, nevím, jestli se to aktivuje a boom, nebo já nevím. Jo, boom. A jo? To je nice, takže za tebou prostě budou takhle chodit partikly, že můžeme celou dobu mít takhle partikly, to je fajn. To je super. Takže si to můžeme takhle nechat, i s těma židlema. A tady tyhle ty kostí mi to asi dávat na sebe nebudem, ne? Já chci tuhle, to je super. Vink a to vlastně teďka mám? No právě. Vampire Club. To nepotřebujem. No. OK. No, lidi, já myslím, že můžeme se rovnou do toho dát. Doufám, že se vám bude video líbit, pokud hoďte like, pokud tady bude například, já nevím, 1000 likeů pro další lucky bloky společně s Vitou, tak to bude vážně superový. Ne, nezabíjí. Dáme tisíc lajků. Já si to taky myslím. Yes. Chceš černou, nebo modro-černou, nebo růžovou? Růžovou. Tam kejchnou, co? Nejde to. OK, tak když jsi zdal ty srdíčka, tak ti nacháme teda tu růžovou, no tak jo, no. Tak jo, jdem se do toho vrnout a 3, 2, 1, jdem na to. OK, krásně jsi to odstartovali, dej si by the way tady spam point. Protože tady přesně tady máš napsáno, že to tady máš dát, ale OK. Co jsem získal? Rabbit's food, to vůbec jako nepotřebuju, takže jdeme dál. Splash me. Je, já mám tady tu fajfku, tu bych taky měl možná ještě vyhodit, protože přece jenom to se asi nebude moc zdařit tohoto. Vito? Lidičky, máme problém. Vita se nám odpojil. Já jsem si pár říkal, jako jestli náhodou, jako jestli se... Vito mi spadl internet, úžasný. OK, Vita se nám konečně vrátil. Nevím, co to sakra bylo, ale můžu si do toho vrhnout dál, já jsem tady sebral nějaký ty steel lucky boots, ty krásy. Já tady mám koleje. Yeah, máš rád vlaky přece, že jo? Jasně tak, jenom si sem tady tečko. Ne. A nevím, jak se spuští na redstone, škoda. To je dobře. Ale co mám? Mám něco dobrého. Já mám nějaký nacre lucky boots. Já mám ultimate svůj survivalist. Jsou růžový! Hele, růžový boty? Ne, cože? Já to chci taky. Nemám nice. Jediný, co mám, tak jsou vajíčka. Což není skvělý, jo. No, to je fajn. Koukej na to! Je! Já mu ukradu boty. Tak jo. Aspoň něco budeš... A koukej, kámo, to bude nějaký speciální coin, to bude nějaký speciální věci. Kámo, jestli z toho spadnou TNTčky, tak se asi zabiju. To, hej, to máš dobrý lucky. To beru. Já teď dostal stick, super. Hero Villager. Wow, dobré. Co je tohle? Splash me. Contain the sense of extra. Extreme slime. No to je? Co to bylo? The fuck? On mi to dal blindness. Fuck. Čau. Co to bylo? Počkej. Hej, co to bylo? Počkej. No, víš, tady bylo takový tlačítko, na který je napsáno sabotáž. Tak jsem ti to sabotoval. Díky, super. A co mám teď dělat? Jak se to mám dostat? Já nevím, klidně game mode, kde si chceš. Dobře, OK. Nebo si postav cestičku, jestli chceš. Jo, já si postavím cestičku. Oh! Já jsem právě na to neklikal, já jsem počkal na tebe, až ty to klikneš, to je já. Jo. No, tak škoda no, jako já to nemůžu. No. spawn point, nice, dám si spawn point. Jdem dál. Ne, killer rabbit! Běž do hajzlu.
Dobrý. Hej, docela je zvláštní, že zatím teda žádný zbraně nemáme, Digrasa, což je pěkně na prd. Aha. Vitovi to zase padlo. Vita se nám vrátil! Jo! Někdo prostě nemá rád, já to nechápu. Internet a Vita to je jeden velký nepřítel. Jasně. Hej, já jsem tady říkal, že nemáme vůbec žádný ty zbraně zatím teda, což je pěkně na prd. No, já právě nemám nic. Jediný, co máme stek. Jo, tak já mám... Wow! Oh. Co to máš? Diamanty. Oh, nice. Já mám bronzovou hůl, no. On teď mám knížky, hej. Cože máš? Bronzovou hůl. Oh. Ok. One is lucky, one is not. Tak byl lucky, dobré. To beru. Beru se lucky block, kde mám další dva lucky bloky. No, to jsou ale normální, se. Že jo? Tak to je takový naprd, že máš normální, víš co? Hmm. Tady mám orečka, a co bude tady? Ne! Lavy! Co tam máš? Lavy! Kouky! Co máš? Kouky. Lama! Tady byly další tři, ale ty spadly. Je, chudáci. Vita a jeho lama. To je super. Ne, okay. Spadl, kámo! Jo, ty jsi spadnul. já nechápu, co se to dneska děje za mnou. O, nevadí! Ale teď jsem úplně na konci mapy, takže musím znovu. Je, Elytra. No, to nevím, k čemu mi bude. Cože máš? No, taky ty, no, na to lítání. Tu Elytru, taky ty křídla. Hej, ale to je dobrý. Já jsem získal nějakou nakre X. Koukej, fialová ta Xka. Lol. Celkem zajímavá. To beru. Aspoň mám čím utečit momentálně. Taky. To si děláš srandu. Ty taky dostal. Ne! Luck taky byl? Luck. Jo, to je kvůli těm, no, to je kvůli těm hlavám, to se většinou stává, no. Co to je? Oh, co to je? Jo, aha, to je Netherwart, aha. Dobrý, no, tak jdem dál, no. Lamy, je! Já mám lamy, který se jmenou Linda. Fakt? Obě dvě se jmenou Linda, a tady nějaký lavender. Hele. Já zase spadnu, kámo, to není normální. Já právě jsem taky měl takovýhle tety. Lavender, Linda. zase hlavy. Zase hlavy, no. Zase? Jaj. Jo. Nějaký nový chestplate, super. Hej, co super, dostal jsem. Na krohou. Co krak k čemu? Na krohle? Já mám ametyst, tohle teďko. Jejda, rubínový bobík. Takže počkej, já se vyzbrojím. Jo. Já jsem se vyzbrojil a jdu proti němu. Já tady zatím mám teda dobrý kraveny, jako upřímně. Prosím, až se z zombíka spadnou dobrý věci. Prosím, sebni! Hej, jako já neříkám nic, ale já nemám fakt nic prostě. Ty máš na sobě slima? Jo, mám. Já ho musím zabít, kámo. Koho? Jo, tohodle. On má enchantovaný věci na sobě, to je prostě výhra. Oh, mám z něho meč! Oh, jo! To si děláš srandu? Kámo, rubínovej sword, který má 9,5 damage jenom. Tak si děláš zemělý graci. Já jsem čekal něco lepšího teda, no. Ale tak nevadí, no. Tak jo, no. Tak aspoň něco, no. Jejda! To beru. Vytáhnu si z toho ten pickaxe, sakra. Dobrý, mám ho. Já jsem teďka nahoře, ale co mi říká, že mám být úplně nahoře. Wo! Sakra. Jsem trošku zhebnul, teďko. No máme se tam nějak dostat teďko nahoru, ale podle mě mám dojem, že ten skokan... Jo, jsem tady. Jo, ten skok mám dojem, že tam nějak jakoby nefunguje, takže možná si asi zvolit zase game mode tam na to. Jo, ono to nefunguje, nebo jako funguje to, ale já se nemůžu dostat úplně nahoru. No právě. Ať skočím z jakýkoliv výšky, jak to nefunguje. Já jsem to právě zkoušel už předtím, tady jako jestli to funguje nebo nefunguje, ono to nějak nefunguje. Takže já zajdu sem, abyste to lidi viděli. Ale hele, vyskočíte lucky block, a dostanete se maximálně sem. Cože tam máš? Lucky Blue, ve kterém byl Lucky Block. A úplně, kámo, já furt dostávám orečka, nemám vůbec nic. Tak, aspoň něco. Pro mě já dobrý. Já úplně čekám, kdy dostanu prostě něco úplně nejvíc OP, prostě. Pejsky! Jejda, luck. Hlavy! Pa? Mám rajče! Luck. To ne, kámo, mám rajče. Já jsem dostal luck, víš z čeho? No, z čeho? Z belou nových sazenic. Oh. Hurá. A mám konečně první nějaký armor. Ty nemáš konečně. Žádný armor jo ještě ani? Ne, až teď jsem dostal armor, první. Já mám luk nějaký tady. Vy to běž, prosím tě trošku dozadu.
Počkej, já mám popletený klávesnice. Potoď se. Ne. Au, aaa. Počkej, já nemůžu chodit, kámo, já nemůžu chodit. Já... Co je? Já úplně ty klávesnice na druhou stranu, ne. Jo, ty máš tady tuhle tu věc, to si asi něco sundej za sebe možná, ne? Ne, ne, já se dostal do horečka. Hele, kámo, proč jich tady tolik? Au! To se mi líbí, ale asi jsem za to dostal za vyučenou, když jsem tady udělal tohleto. No dobrý, já ti pomůžu, aby si neřekl, ale už to tam nemáš. Děkuju. Tak. Vážu si toho. Toho to dáme sem a můžu se dostat dál, díky bohu. Tyčka. Ne. Wow, tak s vámi se super, dostanu. Super, lightness. Hey, jo, kámo, to jsem je? Si přál. Jsem... Ne. No, co to bylo? No, bumbác. Trošku větší, no, bumbác. Možná ty to zvládneš asi dneska rychlejc, protože přece jenom já nemám zase bloky, no. No, víš co je nejhorší? No. Já teď mám na sobě blindness a mám tady takový ty malinký krysy po mně běhají, víš co myslím? Jo, tohleto, no to tak úplně, to teď naprt, no. To je úplně snad nejhorší mob Minecraftu, hej, žádný prostě Ender Dragon nebo cokoliv, prostě nic, ale tohle je prostě nejhorší. Protože ty se do toho nemůžeš trefit, je to malý, je to rychlý. Aha. Já. Super. A no, tak to přesně chlubů, nechci. Tak právě jsem dostal tyhle vidra. Super. Jo, vidra jsi dostal. Kámo, co to je? Proč mám takový unlucky bloky? Já nevím. Ale to je taky fakt divný, no, jakože zrovna... No, úplně, ale... Podělal. To bylo? Nevím. Hele, tak jo. Super, další zazenice. Hej, už mi dělal něco normálního. To je Golden Sword. Kámo. Já se mi dostanu, to udělám prostě jednoduše. Čus, čus, gamma mode, nula, nice, dobrý. Dobrý. Dostal jsem sekerku a teďka jsem dostal magic stick, to je dobrý. Nice. Ne, proč? Proč? Hej, já můžu lítat, kámo. Ty můžeš lítat? Já jsem dostal normálně nekonečný lítání. Nějaký bodky, ne? Ne, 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 ty bodky jsem ukradl tomu malýmu Vitovi, ale koukej, já tak můžu normálně lítat. To jsem ukradl malýmu Vitovi, prej. Ej, ale musím říct, že já jsem tady získal taky dobrý věci, já mám normálně weird cake a chocolate cake potom, tak si potom dáme normálně tady ten koláč nějaký. Hurá, hurá. Ne, hej, flak. Už dobrý. Dostávám lepší věci, kámo. Tak super, aspoň něco, kámo. Ale uncraftable jako, potion. To je name tag, já nechápu, že třeba dostanu lucky bloku name tag, nebo tak. Jo, no. Au. Kam budeme kámoši? Hej, dobrý, nebudeme se. Ne, Amethyst Bob, vážně? Hej kam, ale už dostává fakt úplně prostě armory, všechno. Dělíka další kalhoty, hej yes. Zhebni. Mám radost. Hodím do té lávy, nice, díky. Au, dobrý, beru to zpátky, nedostávám dobrý věci. Radši? Hej, ale už nemůžu lítat, to je škoda. Oh, protože jak mě zabil trofér, tak toto, ale to bylo hustý, to se mi líbilo. Oh, novej sword. To beru. Dobré. To máš sword? Druhej. Aha. Tohoto radši do toho les nebudu. To je nějaký portál, mám tam mít? Jo, to je podle mě portál, který nás portnes. Jo. Uje, a to jakože někam jdem dál, jo. Aha. Tady máme mít spawn point, lidi. A jaksi, tamhle máme pokračovat dál a měli bychom tam mít lucky bloky, jenže problém je v tom, že já jsem je tam nedal. Dejte mi chvilku, já je tam dám, aby jsme mohli pokračovat. Tak jo, jsme zpátky, ano, dali jsme si tam ty lucky bloky, takže konečně můžeme pokračovat dál. Já jsem s tím nepočítal, že to tak dlouhý, vím ale, že jsem tu mapu už jednou točil, ale prostě jsem na to zapomněl, soráč. Tak jo, tady máme teda takový menší questík, že musíme trefit ten nějaký cíl, aby jsme tam nějaký klauna. No, to cápka dostali dolů. A já se tam když toho klouna zabiju, nebude to jednodušší? Já právě nevím. Musíme právě asi zjistit, jaký to je. No ten. Ne, já jsem prostě trefil nějaký a hej. Nejhorší, že mi to furt nejde. The pink a... gate is now open? A proč mi to nejde do háje? Jo, já tady mám nějaký jiný speciální look. Aha, možná jestli to není tým. Tepa jo. Vidíš to? Mi to prostě nejde. Zkvále zmáčknu tlačítko. Už mám všechny tlačítka v podstatě zmáčknutý a no já ho tam ani nemám. Ten klam už dávno je dolů. A, dobrý, tak já nevím. Co se sakra stalo? Nevím, pokračujem dál. Mně to šlo úplně v pohodě.
O, moje hlava, super. Mám meč, konečně mám meč, spavnul se mi meč. Já mám konečně. Pupy. Konečně. Kámo, pivo. To. Pivo. Máš pivo? Jo, nebo já nevím, co to je, jestli to je pivo, nebo já nevím, ale počkej, musím něco vyhodit. Tohoto vyhodím a tohoto vyhodím. Vine tankard a tankard. Já, ale tak to je dobré. Tak aspoň to víno mám, oh, nice. O, oh, můj bože, kámo. Co? Co to? Co to? Já mám úplně geniální look a teď mám úplně mega dobrý potion, hej, tak to se mi začíná líbit. Lavy, lavy, to je, to je pěkně špatný. Je, yeah, já mám nějaký unlucky. Okay. Máš labu zase! Já si chci ochočit, tak geniální. Právě oh. Jako, hej kámo, tak teď mám Lilivita Lucky Sword, tyjo, tak konečně aspoň něco takovýho, co znám. Nice. Trvalo. Nějaká helma, já ty helmy už asi brát nebudu, jak těch těch... Já Sefra. Právě toho mám taky hodně, no. Lol, co tam děláš? Aha. No, jak si sem zapadl úplně někam do hajzlu, no. To dali zase do tý pavoučiny, veď? No, právě, no, klasika. Řekl, takže já rychle běžím dál, aby Vita nevyhrál. Hej, já už to. Wow. Mám skvělý věci teďka docela. Bych mohl bojovat. Už bys si mohl bojovat? Yes. Co to je? Old Lucky Chestplate, tak pojďme. End Crystal? K čemu mi to je? Co to? Víte, co to? Aha! Nevím jak ty, já jsem schoval zatím do lodi. Já jsem dal easy radši. Díky. Protože to, no, se mi nelíbilo, já jsem slyšel takový divný zvuky a říkám, no tak to ne, kámo, to no, ne. Já jsem toho tady vedle jsem měl tolik, že se mi to radši ani ty zvuky nespustil. Jo, takhle. Tož jako není moc dobrý. To ne. To neberu. Ale počkej, já ti potřebuji co dát. Spam point! Co máš? K čemu? Já nevím. Takhle. Coin. Dobře, díky, já ne, nechci mi říkat, ale já mám tohleto. Oh. Friendship cookie. Oh. A tam máš dokonce instrukce. Walk up to someone and say hi. Give them the water for... To je super, ej kámo, to je geniální. Have fun with your friend. To chci, to je super. Děkuju. Takový to už nemůžeš říkat, už nemám kamarády, mám kamarády, tak spíš teda. Ale no, tohle je super, to se mi líbí. To je nice. Hej, já teďka furt dostávám ty takový ty sekerky. Sekerky? Já teda nedostávám no. Už vůbec já nic, už no. Tak, já už mám tak 10 sekerek. Ou. Oh. Hej. Budeš mlátit... Oh, kámo. No. Bojím se. No tak to je dobrý. To se mi líbí. Nic moc, no, ale ty tam máš kamarády. Co to je? To je Pac-Man. A proč je tady Pac-Man? To je z Pac-Mana. Ale proč? Kamarádi přišli tě navštívit. Hele, má boty. Hurá. Ne, Bob zase, vážně, ty ses vážně vrátil. Počkej, já schodě, počkej. Aha. Je, promiň. Bob, jsi schodil měj. Já jsem nechtěl. Ale Bob už je mrtvý. A mám tam ještě nějakýho toho, mám tam ještě nějakýho... Tady s... Kojník. Tak pojďme. Sem. Oh, jabučka, nice, jabučka, jeden hit. Jabučka, yes, no. Ať já si hodím jako game mode, protože... Je to lepší, nemám žádný bloky, že jo. Hej, tady jsou nějaký věci z něho, nice. Vyhodím. Mám další koleje. Já nechci koleje, kámo. Nechceš koleje? Hej, tak teď jsem dostal... Lucky helmet a zároveň prostě lucky boty. Oh. Ty lucky bloky už nejsou asi tolik OP, jako ty klasický lucky věci. Hele, už jsem na druhém tím. Už tam seš? Jo. Doháje, Vita se dostává nějak dopředu, to se mi nelíbí. Oh, mám sekeru, jo! Konečně. Jak už mám tak 20, kámo. Já neměl žádnou furt, ty sekery jsou dobrý. Wow, nice, spam point. Oh, ne. Copak? No, jsem obsidianu. Je, mám nějaký poťáky. Co to je? Hej, počkej, já si radši dám nějaký věci tady do tohohle, protože to jako fakt si něco tady chci nechat, ale chci si toho samozřejmě vzít víc, že jo? Já jsem si zapomněl na spam point. Spam point. Radši si to dají, tykrát se, protože jako jinak to nevidím teďko. Oh, diamantový no právě. Kupač. Jdeme dál. Je, kočičky! Ruby ho? To je co zase? To je co? Flash me. Ne!
I zase padám. Very hard in every respect. Že? Nebudeš to po mě házet, prosím, že ne. No, já právě tady mám strašně moc poušnů, který buď jsou lucky, anebo unlucky. Hele, mám pivo jen tak mimochodem. Jo? To bylo. Tak si nebo potom, nepivo, si potom čuknem, protože já mám víno. Hey. That's pretty good. To bude nice. Si potom vyzkoušíme a potom budeme bojovat prostě o pin. Počkej, hej kámo. Co? Onyx Lucky, vole, co to je? Co tam, co jsi, sekera. Já furt dostávám ty sekerky prostě, ty. Furt. Můžu vyhodit, dobrý. Armor nějaký. Hlavně jako nechci říkat nic, ale už mám strašně moc plný inventář. Co to je? Nic. Tady mám... To tě má zastavit jenom. Proč? No, tak boj, kdo tam bude první, ne? Počkej, mi takhle bojuje o to? Ne, si mám zarandu. To jsem si říkal. Au. Sorry, okay. Mám moc dobrý armor, já to vyplavu. Hurá. Ne, prosím, já jsem teďka spavnu úplně totálně v říti. Bože můj, tohle se mi nelíbí. Ale lidi, tamhle už je finish, mi se hrozně líbí, jaký tam ten Young Cat. Vidíš jí tam vzadu? Jo. To je superová. Geniální. To je, já nevím, že ta mapa je prostě super, no. To je fajn. Ta mapa se mi hodně líbí, jako upřímně. To je hodně hezký. To je hodně dobrá, no. Co se tady nějaký poťák zase? Splash me, no, super. Oh, diamanty. Ty vede, Lucky Sword jsem dostal. Takže ten normální? Yes. Ok, nice. Já jsem na konci. Tady nějaký portál? You made go game mode. Zabral jsem Boba. Jo, prej tě můžu sledovat s game modem momentálně, ale já se spíš už asi vybavím. Ty už to máš? Jo, já už jsem na konci. Zvládl docela rychle to je. Celkem jo. Spíš asi tady vybavím, protection bych si vzal, to vypadá dobře, hele. Možná bych si vzal tohleto na sebe, no to si vezmu na sebe na 100%. To je. Ty krásu, kámo, tak to je dobrý. Dobrý, nic se nestalo. Jenom jsem si tady udělal díru. Malou. Tak, poslední, malky dičky, super, hotovo. Nice. Kámo, a víš, co je zajímavý, já mám jenom jediný kalhoty. A to ještě z toho zombíka. Fakt? No, to je docela divný, teda musím se přiznat. Já tady mám raz, dva, tři, čtyři kalhoty, jestli několik jsem jich vyhodil. Takže teďka musím porovnávat ty věci, které jsou lepší, víš co? No jasný. Je, mám koně! Nice. Fakt? No ale, jsem mi spavnul kůň tady z nějakého poťáku. To se mi líbí. No dobrý, já jsem teda asi připravený. No já vůbec takže... ještě, já, mě to ještě chvilku to. No počkáme na Vitu a portneme se do arenky a uvidíme kdo a, nebo jak to dopadne, prostě kdo vyhrál, no. No tak jo, musíme projít teď tím portálem, teda akorát nevím, jestli to je portál nebo ne. Schválně vlez do toho. Já ti to myslím, ne, tam nalevo u tebe, nebo teďko napravo. Pink portal. Jo, počkej, yes. Portlo fakt, že jo? Nice. A tady můžeme vybrat arénu asi, ne? Nebo tady máme nějaký shop. Tady Battle arena. Tam je arena, a to je build arena. Tohle, what the fuck? To je husté, ale. Tak jo, hej, tam jdu do arény. Tak jdem tam, pojď. Wow, nice. Ježiš, ty. Takže jo, jedu sem na tohle místo. Jo, ještě na začátek, ale než to půjdem prubnout. Hele, koukej, co mám. To fakt? Ale nepřidává mi to nic teda, abych se přiznal. Ale je to hustý. To je fakt super, jak to máš prostě udělaný, úplně takový jiný kejky, no. Tak jo, já myslím, že se do toho můžeme vrhnout. Okay. A... No? Já se zatím dám poušny. Přesně tak, no, já mám takhle, ani žádný potáky nemám, hej. Tak můžeme? Ne, nejvíc hrozný. Dobrý, můžeme na to, tak jo, 3, 2, 1, jdeme na to, okej. Okay. Sakra, za trošičku blbě hodil, čau. A dobrý. A pojďme. Au. Pojď kámo, počkej. Ubíráme si něco nebo ne? No já nevím. No, mě trošku ubíráš, abych se přiznal. Trošku. A já tobě?
Já nevím. Takže jo, já ti ubírám, jo? Asi jo. Nevím jak moc, ale nevím jak to poznám. Dobrý, dobrý. Vypadni. Wow, ty jak mi tím knockbackem ne, ty kráso, co? Krajíčci. Jenom se, abych prostě upoutal tvoji pozornost. Kolik tě ubírám? Ubírám tě hodně? Teďko málo. Chceš slyšet tajemství? No. Mě do teď neubral nic. Dohá je, to si děláš srandu. Ty máš dobrý armor, jo? Docela jo, no. A ty máš ty poťáky, co? Já nemám skoro žádný. Já, jo, pár jich mám. Rozhodně... Oh, co se to... mi zničilo? Dohá je. Kámo, ty nemám! Tak víš co, počkej, já budu hodný. Já. Je, děkuju. A teďku, kdybych tě s nima dal. Ale to asi, to asi neboje. Ještě to PvPčko tady jak no je. Právě, to je to nejhorší, co může být. V podstatě můžeme stát jenom, počkej. Tak budu vstát. Ještě počkej tý zdi. Takhle vedle sebe. Dobře, tak ne? Jak jde, jo, zůstaň tam, zůstaň tam. Ty to nejde! Tady lítá, běhá tady furt. Jak si můžu takhle i... Jsi ale portnul. Skákat, boha. To mě baví. Lidi, to je boničem. Okay, wow. A zvlášť, když ti nic neubírám, ty kráso. Máš hodně pouštu? Jako dost, no, až na 4 minuty až. Tak to na za chvilku budeš nebolet ruka. No, mě už bolí téněj. Okej. Jo, slyšel? Nazar! Pojď sem. My to, pojď sem. Kámo, ne! Já jsem si uvědomil, že mám to jedno srdíčko teprve, když jsem byl u tebe už. To ne. To ne, ne. Jak prostě, já opa, dobrý, jak teď si tady do něj bouchnu, já zase se bez tak ani neumře a teď prostě přede mnou tam schcípne, halo? To je škoda, to je do hajzlu škoda. No, no tak jo, tak jelikož jsi vyhrál, tak tady máš víno. O, děkuju. Tak se napij. Hurá, hurá, Roman tady. Motá se ti hlava? Jo. No. Bože, ne. To jsem. Radši běž do toho portálu zpátky. Ne! Nejdu nikam! Tohle, to je ta knockback věc, je prostě ta nejlepší z tohohle všeho. A to jsem to dostal na začátek a říkal jsem, že to bude kravina. A zatím ne! Je to což jako nejlepší. Vypadni! Jak neví? Ne! Ne! Nech mě být! Jo! Jo! Já mám aqua affinity. Prostě jak se randu. Ne, já nic, mě to neumírá. To ne! Já jdu zpátky, jo. Mě to tady nebaví. Já nemůžu nic pokládat! Dobrý. Tak jo. To aj zvá se mrtvej. Skoro. Papa! Papa! Co? Papa je ne! Proč? Já si dám radši kill. Počkej, okay, lidi. Já potřebuji ještě na to věc vyzkoušet, klidně. Ježišmarja, co to bude? OK. Ne, no. Počkej. Aha. Proč se ten luk nepoužil? Co se děje? To je luk, který ti dává nějaký poušly prostě a chápeš třeba jako, že to střílí nebo tak. Ježiši nebo to přidává prostě okolo tebe ohaj nebo cokoliv prostě. To je boží. Ano, to je 20 šípů. Ježiši Kriste. OK, ne, kámo, už to nech. Djoura, je tady obří djoura, radši ne. OK, lidi, já myslím, že pro dnešní video by to krásně stačilo. Ne, neházej to tady furt. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ti hoďte like, my se uvidíme někdy příště v dalších lucky bloků, kterých doufám už nebudou tak zalagovaný a nebude to takový šílený, protože dneska to bylo opravdu šílený, byli jsme trošičku přiopilí, ale dobrý. Já doufám, že se vám to video líbilo, koukněte se na YouTube kanál, který dáte v popisku videa, my se uvidíme někdy příště. Tak jo, čus, čau.